Tak, krásný den. Dneska to bude čtvrtý adventní vzkázek a bude to pro vodnáře, ale vrhneme se na chlapy a vrhneme se na nezadaný chlapy. Takže nezadaný vodnáři, co já vám mám vzkázat? Co mám vzkázat nezadaným vodnářům? Tak, chlapi, nezadaní vodnáři, já vám mám vzkázat. Může to být i pro muže, kteří jsou rozvedení, nebo jim nevyšel vztah, něco takového. Mohli mít milenku, ale nemuseli. Takže pánové, já vám řeknu jednu úžasnou věc a vám se vůbec nebude možná líbit. Proto, abyste měli tu ženu, kterou si představujete a získali, buď už můžete chtít získat nějakou ženu, která vás nějakým způsobem přitahuje, ale můžete mít pocit, že ona vám ty lásky nedává dost, nebo dává málo, nebo se nesnaží dost a můžete jí hodně vinit. Jenom proto, že je jiná a vy to neumíte přijmout. Je to o tom, že proto, aby vy jste měli šťastný život, mohli vytvořit šťastnou rodinu, mohli žít jako to super štěstí, který vy chcete, je nutný začít těm ženám naslouchat, je nutný vidět, že tu lásku ty ženy vám chtějí opravdu dát. A ne se při nějakém náznaku, který vy můžete brát jako výčitku, k ní okamžitě otočit zády a spustit strašnou bouři. Jo. Je to o tom být tím plnohodnotným partnerem té ženě, protože pokud chcete tu úžasnou ženu mít vedle sebe, tak ji musíte i vidět. A je potřeba té ženě jít i naproti a ukázat jí i ty city, jo, ty city neschovávat. Ukázat jí to, že jste prostě oporou. Dokázat jí ukázat, že nejste s prominutím jako emoční zbabělec, jo, nemusíte si na toho chlapa hrát, je potřeba tím chlapem doopravdy umět být. Je to o tom naslouchat jak jí, tak ale i sobě a uklidnit se a věřit v nějaký ty zázraky, že ta žena ještě může přijít. A pokud je to pro někoho, kdo je po rozchodu, takže se i ta žena může vrátit, ale je potřeba pro to něco udělat a nebát se si ty sny jít plnit. Je možný, že jste zažili v životě nějakou zradu, kde jako kvůli které těm ženám nevěříte, tak je potřeba se vrátit k tomu, že pokud chci ale něco žít, tak je potřeba i věřit v to, že taková žena je, jo? Že pokud chci nějakého plnohodnotného partnera, mám na něho nějaké nároky, tak ale je potřeba věřit, že ten člověk je, protože my ho pak nedokážeme ani vidět, že jo? Pokud máme pocit, že taková žena neexistuje, tak ji ani neuvidíte. Nejde to. Prostě to nejde. Tak a já tady mám kartičku splněné sny. Je potřeba, aby se vám ty vaše sny splnily, proto opravdu něco dělat. Já použiju slovíčko, který používají moje děti, ne být jako boomerem, ne být prostě zaprdlý v něčem svým, nějakým svým názoru a mít pocit, že to musí dát jen ta žena. A ještě vás mám upozornit na to, že ten splněný sen vy jste ale možná i měl, jen jste neviděl, co jste měl a furt jste viděl jen to špatný. Jo, vy jste byl obklopený, vy jste prostě žil ten krásný sen, ale vy jste absolutně nebyl schopný vidět to, co je tam to nádherný. Tu něhu, tu krásu té ženy, protože já vnímám, jak kdybyste ve svém životě měli opravdu ženu, která vám byla schopná dát 50 pohárů lásky, prostě 50 pytlů lásky klidně každý den, ale vy jste pořád tohle vůbec jako nevnímali, neviděli jí. A možná jste to pochopili po tom rozchodu a teď byste ji chtěli zpátky. A pokud to někdo pochopil a chtěl by tu ženu zpátky, tak by mě zajímalo, co pro to může udělat. Krom toho, že se naučí naslouchat sobě i jí. Je potřeba přijmout ty věci tak, jak jsou a nebát se jít do nové budoucnosti a vrhnout se do toho života znovu. Pokud jste o tu ženu přišli jakýmkoliv způsobem, tak je potřeba najít ten svůj základ, to, kdo jste, a opravdu vykročit do toho nového života. S tím, že už ale uvidíte, s tím, že už prozřete. A ty sny věřit, že se vám splní. A já chci ještě vědět něco o těm splněném snu. Je ve chvíli, kdy začnete věřit, tak to všechno přijde. A může to přijít. A přijde to, jo, tam já jsem si
Tam já jsem si jistá, že to přiletí doslova, jo, protože ve chvíli, kdy vy v ten zázrak začnete věřit, tak ten zázrak k vám okamžitě přiletí, protože nějakým způsobem jste i pod ochranou. Tak se toho jenom nebojte, nebojte se té lásky. Tak se mějte, chlapi.